Vážení přátelé, vítám vás u čtvrté části studia politického islámu. Jako podklad pro toto studium nám opět poslouží literatura vydaná Centrem pro studium politického islámu Česká republika. Budeme opět čerpat z knihy doktora Billa Warnera Samostudijní kurz politického islámu. Než začneme, chci vás znovu upozornit na to, že Centrum pro studium politického islámu Česká republika příští týden ve středu 4. března v 19 hodin bude mít na Novotného lávce v Praze 1 přednášku Život Mohameda a jak nás ovlivňuje. Takže kdo bude mít zájem se dozvědět něco více, nebudou mu kladeny překážky a může se zúčastnit. Ale teď už pojďme k dnešnímu tématu. Na programu jsou tři lekce s názvy Dhýmí, ženy a otrokářství. Lekce 7. Dhýmí. Dhýmí žijí ve strachu z islámu, ale přistoupili na to, že nebudou politickému islámu odporovat, ale budou ho naopak podporovat. Na oplátku mohou dhýmí žít v bezpečí. Odtud vychází i způsob, jakým dhýmí uvažují. V současnosti jejich roli zastávají naši politici, žurnalisté a intelektuálové. Dhýmí představují Mohamedův jedinečný vynález. Vytvořil nový druh bytosti, která je napůl otrokem. Počátek dhýmí je spojen s tím, co Mohamed učinil židům. Zmocnil se jejich půdy, na které pak je nechal pracovat a platit daň džizju, která dosahovala výše poloviny jejich příjmů. Dhýmí byli káfiři žijící pod právem šaria. První dhýmí byli židé, později je následovali křesťané a další. Židé a křesťané mohli nadále vyznávat své náboženství, ale museli tak činit soukromí. Zákony byly islámské, oblečení bylo určováno islámskými zákony. Dhýmí ve skutečnosti nebyli svobodní. Například kostely nesměly zvonit, protože zvony podle Mohameda znamenají satana. Dhýmí také nesměli vykonávat žádnou práci, při níž by byli nadřízení muslimům. To omezovalo dosahování hodností v armádě. Pokud chtěli křesťané opravit kostel nebo židé synagogu, museli požádat vládu o povolení. Všechny tyto zákony jsou strašné, protože vytvořili občanství druhé kategorie. Dhýmí neměli občanská práva, nesměli muslimy žalovat, ani proti ním zahajovat trestní řízení. Když křesťanští či židovští dhýmí přišli zaplatit svou roční džizju, obvykle je přitom muslimové ponižovali. Tahali je za bradku, udeřili do tváře, nebo je přinutili pokleknout a odevzdat peníze. Byli ponižováni, protože podle Koránu dhýmí mají být ponižováni. V některých islámských zemích, především pokud se daná země cítila mocná, panovala vůči dhýmí větší tolerance. Dhýmí někdy dokonce mohli zastávat vládní funkce, jenomže to vše se mohlo den ze dne změnit. Jak islám k dhýmím přistupoval, je vidět na příkladu koptského Egypta. Koptové jsou původní křesťané. Pokud dhýmí promluvili před představitelem muslimské vlády koptsky, mohl jim být vyříznut jazyk. Dhýmí byli vždy pronásledováni a ve skutečnosti nikdy nebyli rovnoprávní. V době, kdy se egyptská armáda pokusila dobít křesťanskou Byzanc, ale bitvu prohrála, se v Egyptě zároveň muslimové zbouřili proti křesťanům. Křesťané umírali, protože pouliční boje byly oblíbeným způsobem, jak trestat dhýmí. Když byla v roce 1922 zničena Smyrna, poslední ze sedmi asijských církví nevyžadovalo to zásah armády ani buldozerů. Stačili na zbouření muslimové. Výtržnosti jsou formou džihádu. Dhýmí vždy mohli být pronásledováni, a to nejen právně. Nepokoje mohly zničit celé čtvrti.
Pokud Dhimí kritizovali Mohameda, byli zabíjeni. Dhimí se dokonce vůbec neměli informacemi o Mohamedovi zabývat. Umarova smlouva. Oficiální dohoda, zvaná Umarova smlouva, ustanovovala veškeré záležitosti ohledně Dhimí. Dhimí nesměl jezdit na koních, pouze na oslech. Pokud byli přistiženi na koni, mohli být steženi ze sedla a zmláceni. Když Dhimí potkali na chodníku muslima, museli ustoupit do silnice a nechat muslima projít. Dhimí navíc museli nosit zvláštní oblečení a pokud ho neměli, museli mít opasek nebo nášivku, které je okamžitě identifikovali jako Dhimího. Křesťané a Židé se mohli chránit jen tak, že se s muslimy spřátelili. Muslim často mohl svému křesťanskému nebo židovskému příteli pomoci zmírnit tíhu zákonů pro Dhimí. Dhimí byli vytrvale pronásledováni. Pronásledování se dědilo z generace na generaci, dokud to některý Dhimí nevzdal a nestal se muslimem. Najednou měl víc peněz, protože neplatil džizju. Obrácený Dhimí pak také mohl být povýšen v práci. Nikdo po něm neplival, ani po něm na ulici neházeli kameny. Mohl se soudit a bylo s ním zacházeno jako s plnoprávným občanem. Jak staletí postupovala, stále více Dhimí konvertovalo k islámu. Status Dhimí zničil celé civilizace, protože jediným způsobem, jak se podrobit, je vzdát se své kultury se vším všudy. Když islám pronikl do koptského Egypta, zdejší kultura byla směsicí starověké faraonské a řecké kultury. Nakonec však veškerá koptská kultura zmizela. Stejně tak pyramidy byly zbaveny svého krásného mramorového pláště. Proč? Protože cílem islámu je kompletně zničit káfirskou civilizaci. Vyhlazení. Za pomoci zákonů určených pro Dhimí, vycházejících z práva šaria, se islám snaží zničit všechny ostatní kultury. Jejich vůle odolávat obrácení na islám je likvidována absencí občanských práv, zneužíváním, ponižováním a zatížením daněmi. Jména lidí i měst se mění a kulturní historie míst tak mizí. Jakmile je národ i plně islamizován, ztrácí celou svou historii. Když Napoleon vpadl do Egypta, žádný z muslimů mu nedokázal nic říct o starých chrámech, sochách či pyramidách. Lidé o svých dějinách nic nevěděli, nic si nepamatovali, protože kultura faraonů byla vyhlazena. Podobně byla zničena řecká kultura v Malé Asii. V dnešním muslimském Pakistánu byla původně hinduistická kultura. V Afghánistánu byla zase kompletně zničena buddhistická kultura. V rámci islámského převzetí moci a vyhlazení národa a jeho kultury dochází k ničení posvátných míst. Krásné a hodnotné kostely a chrámy se přestavují na mešity. Odhaduje se, že v Turecku islámští dobyvatelé zničili téměř 20 000 kostelů. Velkolepé chrámy dříve byly i v Indii, ale muslimové je zničili. Islám vynalezl znetvoření obličeje. Když pronikl do některé země, veškeré náboženské objekty byly zničeny právě tak, jak Mohamed ničil veškeré náboženské umění. U nástěnných maleb byly poškozeny obličeje. Jakmile obličej zmizel, muslimové nechali zbytek díla na pokoji. Proto sfinga nemá nos, protože ji tak muslimové zbavili obličeje. Status Dhimí islám zavedl ze dvou důvodů. Za prvé, daně od Dhimí měli islámu přinést peníze. A za druhé, islám se tak mohl pomalu zbavit jejich kultury. Celé to fungovalo velice dobře. Islám byl tak úspěšný, že se v dějinách Dhimí objevila velká černá díra. Tuto část světových dějin nikdo nestuduje.
Proto se v dnešní době na univerzitách nevyučují ani nezmiňují dějiny Dhýmí. Dhýmí se zmiňují na některých teologických školách, které sami sebe považují za důsledné. Nicméně se uvádí, že Dhýmí byli chráněni. Život Dhýmí pak vyznívá příjemně a neurčitě, jako by byli chráněni v otcovské náruči. Vyvstává ale otázka, chráněni před čím a před kým. Neučíme se o tom, že Dhýmí byli ponižováni. Když říkáme, že Dhýmí byli chráněni, tak je to pravda. Ochrana Dhýmí spočívala v tom, že dokud platili daně, muslimové je nezabili a neukradli jim jejich zboží, pokud ovšem na daném místě nerozpoutali pouliční nepokoje. Během povstání žádný Dhýmí chráněn nebyl. Dnes není žádná islámská země dostatečně silná na to, aby přijala Dhýmí nebo otrokářství jako oficiální politiku. Dnes je obojí. Dhýmí i otrokářství součástí zákonu šaria a doktrínu islámu nelze měnit. Pro všechny muslimy je Korán úplný, dokonalý a absolutní. Podmínky a pravidla pro Dhýmí stanovuje Korán, takže není možné status Dhýmí odstranit. Dnes se statusem Dhýmí setkáváme proto, že islám není dostatečně silný na to, aby ho mohl vynutit. Místo formálního statusu Dhýmí máme fanatismus a předsudky omezující občanská práva. To vede k mimosystémovému pronásledování káfirů. Mentalita Dhýmí. Dhýmí mají podobný přístup jako někdo, kdo se vždy pokouší usmířit s násilníkem. Islám vždy prosazuje tento způsob podrobení. Muslimové mají například podle islámského práva šaria právo mít 4 manželky. Na západě máme zákony, které přikazují monogamii. Přesto mají v Anglii muslimové dovoleno přivést si více než jednu manželku a všechny mají nárok na sociální dávky. To je dhýmizace. Dhýmizace je podrobení se islámu čistě za účelem samotného podrobení. Jiným příkladem dhýmizace je fráze válka proti terorismu. Válka proti terorismu je typickým znakem dhýmí, protože nepojmenovává nepřítele. Po útoku na Pearl Harbor Spojené státy nevyhlásily válku proti kamikadze. Pojmenovali nepřítele a vyhlásili válku Japonsku. Dhýmí nechtějí vést ideologickou válku proti politickému islámu a proto jsme si vytvořili umělou frázi, která nemá význam. Terorismus je metoda. Nemůžeme vést válku proti metodě, válčit můžeme jen s nepřítelem. Dhýmizace se projevuje ve vládě při náboru zaměstnanců a udělování povýšení. Při zadávání překladů vládní činitelé dávají přednost muslimským Arabům před křesťanskými Araby. Pořádají se fóra, kam mohou muslimové přijít a hovořit o islámu. Oproti tomu buddhisté žádná fóra, kde by se mluvilo o buddhismu, nemají. Spojené státy se pyšní svobodou tisku a politického projevu. Obyvatelé mají mít právo vystoupit a říct o politice cokoliv. Lidé se vám mohou vysmát a nevolit vás, pomluva není zločin. Vzpomínáte si na karikatury Mohameda? Mohamed je politickou postavou, ale i když máme podle zákona svobodu tisku, naše noviny tyto karikatury neotiskly. Noviny se hájily tím, že nechtěli nikoho urazit. V politice se ovšem často nelze vyhnout tomu, že někoho pohoršíme. I noviny se někdy dostávají do situace, kdy se někoho dotknou. Novináři se urážce islámu nevyhnuli proto, že by chtěli být ohleduplní, ale protože Dhýmí se islámu vždy bojí. Dhýmí pokaždé volí cestu uklidňování a usmiřování. Když tehdy karikatury nebyly otištěny
ani se neobjevili v televizi, šlo o odmítnutí svobody slova a tisku aktem dhýmí. Nešlo o projev laskavosti, bylo to jednání dhýmí. Dalším projevem mentality dhýmí je pomalé přijímání práva šária. Letiště ve Spojených státech mění potrubní rozvody tak, aby muslimové měli místo, kde si budou moci umývat chodidla před modlitbou. Na univerzitách jsou meditační místnosti, které si muslimové přivlastňují. Pokud na toto evidentně nespravedlivé využívání někdo poukáže, univerzity to neřeší. To je dhimizace. Dalším příkladem je, když pracoviště s montážní linkou podá inzerát typu: pokud jste muslim, poskytneme vám místo pro modlitbu a v době modliteb budete moci výrobní linku opustit. Dhýmí s tím souhlasí ze strachu, aby uklidnili islám. Ve Spojených státech a v Evropě není žádný formální status dhýmí, ale šíří se tu mentalita dhýmí. V důsledku tohoto přístupu se Evropa radikálně islamizuje. Brzy přijde doba, kdy kostely v Evropě budou žít ve strachu jako kostely v Turecku. Kostely budou muset muslimské pány žádat o povolení, aby si mohli nechat opravit střechu. Lidé islámské nadvládě podlehnou proto, že nikdy nestudovali dějiny dhýmí a nikdy nestudovali dějiny politického islámu. Lidé, kteří nestudují dějiny politického islámu a dhýmí, aby se z nich poučili, jsou odsouzeni k tomu, aby se islámu opět podřídili a přišli o svou civilizaci. Teď si uděláme kratičkou pauzu a po ní budeme pokračovat další kapitolou. Lekce 8. Ženy. Islámský dualismus umožňuje dva způsoby přístupu k ženám. Mohou být uctívány a chráněny, nebo bity. Západní národy dnes dovolují, aby se s islámskými ženami zacházelo podle toho, jak si to islám přeje. Ve zkratce se muslimských žen netýkají naše zákony a zvyky v oblasti rovnoprávnosti. Jak je to možné? Naši politici a intelektuálové nechtějí muslimy urazit diskuzí o druhořadém postavení žen v islámu. Doktrína. Pokud budete studovat islám, musíte ženy zkoumat jako zvláštní kategorii, a to z jednoduchého důvodu. Islámská doktrína popírá rovnost mužů a žen. Islámský dualismus vyčleňuje ženy do samostatné kategorie. V Koránu jsou celé části věnované tomu, že se ženami má zacházet jinak než s muži. V mnoha hadísech jsou ženy řazeny do zvláštní kategorie. Islám je velmi hrdý na to, jak se na jeho základě zachází se ženami, a muslimové tvrdí, že se na západě k ženám chováme hrozným způsobem, že je nechráníme a nectíme. Říkají, že v islámu jsou ženy chráněny a ctěny. Podívejme se na doktrínu, ze které vycházejí jednotlivé příklady zacházení se ženami. Islám je racionální, politický a kulturní systém. Veškeré činy vycházející z islámu jsou podloženy jeho doktrínou, což usnadňuje studium islámu. Když muslimové něco dělají, má to svůj důvod. Důvody se nemusí sami vymýšlet, protože je v islámu obsažena dokonalá, univerzální a konečná doktrína. Muslimové dokonce tvrdí, že islám je prvním feministickým hnutím, že po příchodu islámu získali ženy víc práv, než měly předtím. Vezměme si příklad bití žen. Korán mluví jasně. Píše se tam, že když žena neuposlechne manžela, což znamená, že se nepodvolí, manžel jí může zbít. Podívejme se, jak to funguje. V Německu zatkli imáma, který kázal o míru a mezinárodních otázkách, za to, že bil svou ženu. Jeho žena měla zlomený nos a rameno.
Během bytí jí imám recitoval verše z Koránu o spravedlňující bytí manželky. Tato žena mu porodila jedno z jeho 10 dětí. Chtěla žít západním stylem života. Jeho poslední přednáška byla o tom, jak se islám distancuje od násilí. Praxe. Na hranici mezi Pakistánem a Afghánistánem platilo opatření, kdy byl vyfocen každý, kdo hranici překračoval. Focení měla na starost armáda Spojených států, protože velkou část lidí přecházejících hranici představovaly afgánské ženy zahalené od hlavy až k patě v burce, včetně závoje přes obličej, aby byly tyto ženy odváděny do samostatného stanu, kde jim ženské příslušnice armády pomohly burku sundat a vyfotili jim obličej. Tuto čistě neoficiální informaci mi předala jedna osoba z armády a není nijak vědecky podložena, nicméně ženám vykonávajícím tuto práci připadalo, jako by 9 z 10 afgánských žen, které viděli, mělo pohmožděný obličej. Tento odhad odpovídá tomu, co zaznamenal Pakistánský institut lékařských věd. V rámci vědeckého průzkumu zhruba 90% pakistánských žen vypovědělo, že je jejich manželé bí. V africkém Čadu se pokusili postavit bití žen mimo zákon, ale islám má v Čadu poměrně velký vliv. Imámové a další političtí vůdci proti návrhu protestovali s tím, že zákony znemožňují bití žen jen v rozporu s právem šaria. Návrh zákona byl zamítnut. Někteří argumentují cynicky, ale prakticky tím, že jelikož jsou islámské ženy bity od raného věku, jsou na to v době, kdy se vdávají natolik zvyklé, že je to údajně neobtěžuje. Bití žen je v islámu pevně zakořeněno. Není to nic nenormálního. Jak jsem již uvedl, podle Koránu je být manželku dovoleno. Dále se tam píše, že v případě, že se žena podvolí, měla by dostat jídlo, ošacení a přístřeší, což jsou další práva, která ženě náleží. Mohamed. Mohamed po sobě zanechal velké množství informací týkající se bití žen. Jedna z tradic shrnuje vztah mezi islámem a ženami. Mohamed řekl, nikdy se neptejte muže, proč bije svou manželku. Z jedné tradice, hadísu, také víme, že sám Mohamed uhodil svou oblíbenou ženu Ajšu a víme, že bez povšimnutí přihlížel tomu, jak v jeho přítomnosti Ajšu udeřil její otec. Mohamed však také beze slova přihlížel tomu, když Ali byl Ajšinu černou otrokyni. Ali byl Mohamedův bratranec, zeď a čtvrtý chálifa, to je nejvyšší vůdce. Ve známém hadísu si žena přijde stěžovat Mohamedovi na svého manžela. V hadísu se píše, že má žena na tváři do zelena zbarvenou modřinu. Mohamed se k dané věci vyjádřil, aniž by se o modřině na její tváři jakkoliv zmínil. Při jiné příležitosti zanechal hadís, který říká, že když udeříte ženu, nesmíte ji uhodit do obličeje. Mimo to předal Mohamed další pokyny, které se týkají bití žen. Řekl, že by měly být bity zlehka. To vyvolává rozličné otázky. Co to znamená být zlehka? Znamená to používat k bití jen malou rákosku? A pokud rákosku použijete, můžete ji při bití ženy pozvednout nad hlavu? Suna nic takového nepopisuje a pouze říká, že by ženy měly býti bity zlehka. Islám je dualistický systém. Dualismus znamená, že imám zaujímá vždy dvě protichůdná stanoviska. Když existuje tvrzení, které říká, že je správné být ženu, pak někde jinde bude opačné prohlášení. Takže v jiném hadísu Mohamed praví, nesmíte uhodit Alláhovi služebnice. Alláhovými služebnicemi jsou míněny ženy. Jenomže v islámu je takových tvrzení velmi málo, jen jedno nebo dvě,
kdežto těch, které popisují, jak by se žena měla podřídit, je mnohem více. V islámu bytí žen pochopitelně není vnímáno jako jejich týrání, protože to islám dovoluje a nezakazuje. Pokud je žena správně vychována, nebude proti takovému bytí nic namítat, protože Mohamed jasně stanovil, že udeřit ženu je součástí islámu, šaria začleňuje Mohamedovu sunu do formální struktury islámských zákonů. Islám stanovuje pravidla, která určují postup, jakým může muž přimět ženu k poslušnosti, a bytí je poslední fází. Podívejme se nyní na další aspekt související s tím, jak islám přistupuje k ženám. V roce 2002 badatelé v uprchlických táborech v Afghánistánu a Pákistánu zjistili, že polovina dívek byla provdána ve věku 13 let. V uprchlickém táboře v Afghánistánu byly více než 2/3 dívek ve věku 7 až 8 let provdány nebo zasnoubeny. Prakticky všechny dívky, které byly starší, již byly vdané. Jedna 10letá dívka byla zasnoubená s 60letým mužem. 57% afgánských dívek ve věku do 16 let a dokonce spousta 9letých děvčat má dohodnutý sňatek. Tohle je ryzí suna, takhle to dělal i Mohamed. A jak to víme? Když měl Mohamed kolem 55 let, zasnoubil se s Aishou, 6letým dítětem. Když bylo Aishe 9 let, dovršil manželství pohlavním stykem. Takže když je 60letý pákistánský muslim zasnoubený s 10letou dívkou, následuje sunu, Mohamedův příklad. Vraždy ze cti. Nyní se podíváme k zacházení s islámskými ženami, které není islámskou doktrínou striktně stanoveno, a to jsou takzvané vraždy ze cti. O vraždě ze cti hovoříme, když muž zabije ženu, protože poškodila jeho čest. Muslimský muž musí mít sexuální život žen ve své domácnosti pod kontrolou, jinak je jeho čest pošpiněna. Je to jeden z jeho hlavních zájmů. V texaském Dallasu byly nalezeny 2 zastřelené sestry v taxíku jejich otce. Policie otce obvinila z vraždy. Jejich přítel vypověděl, že otec byl velmi striktní ohledně vztahů děvčat s chlapci a způsobu, jak s nimi děvčata komunikovala a jak se děvčata oblékala. Sestry se oblékaly v západním stylu a poslouchaly populární hudbu. Otce rozčílilo, že se jeho dcery nechovaly jako řádné muslimky. Islám neříká, zabij ženu, která tě neposlouchá. Místo toho disponuje různou úrovní trestů až pobytí, ale když už je žena jednou podrobena a bita, k poslednímu kroku již mnoho nechybí. Zabít člena rodiny ve věci islámu je sunou. Během bitvy u Badru se odehrál příběh, v němž syn lituje toho, že zabil svého otce, který byl káfir. Nakonec si však uvědomí, že ačkoliv byl otec kultivovaný člověk, byl to káfir a bylo tedy lepší, že zemřel. Když jeden člen rodiny zabije druhého, aby prospěl islámu, jedná se o sunu. Ženská práva. Korán mluví o ženských právech velmi obsáhle. Patří mezi ně právo žen na polovinu toho, co zdědí muž, a u soudu se svědectví 2 žen rovná svědectví 1 muže. To znamená, že pokud žena svědčí proti muži a muž obvinění popře, pak nemá výpověď ženy vůbec žádnou váhu. V islámském soudnictví je tak téměř nemožné dokázat znásilnění. Muslimové řeknou, ale ne. Islám učí o rovnosti žen. A opravdu existuje mnoho veršů, které říkají, že v soudný den si jsou muži a ženy rovni. To je ten okamžik, kdy jsou ženy rovnocenné. Tehdy bude každá osoba souzena za to, co v životě udělala a řekla, a v tom ohledu se k mužům a ženám přistupuje rovnoceně. Podívejme se na to blíže.
V Koránu se skutečně píše, že žena má v soudný den stejná práva jako muž. Budou souzeny za to, co v životě udělali, a to, co v životě mají dělat, je poslouchat muže, podřizovat se jim. Jejich rovnost tedy znamená, že budou souzeny podle toho, jak dobře se mužům podřídili. Mohamed řekl, že viděl peklo a většina jeho obyvatel byly ženy. Proč tam byly? Tyto ženy nebyly schopné plně docenit své manžely. Ve stejném hadísu poznamenal, že ženy jsou vůči mužům duchovně podřadné a nejsou ani tak inteligentní jako muži. Součástí ženských práv v islámu je, že žena není tak inteligentní jako muž a má větší šanci dostat se do pekla. Avšak v případě, že žena půjde do ráje, to pro ní znamená druhořadé zacházení. Ráj je pro muže sexuální hřiště, ale nic z toho se nevztahuje na ženy. Takže ani v ráji nejsou ženy odměněny stejně jako muži. Další zajímavý komentář se týká žen a bohoslužeb v islámu. Muži se mají modlit směrem k Mekce a ženy mají být za nimi. Je zajímavé, že je v náboženství islámu specifikována spousta věcí, které by mohly vyrušit sílu modlitby. Během modlitby před vámi mimo jiné nesmí projít pes, osel nebo žena. Takže z pohledu této tradice má žena stejné postavení jako pes nebo osel. Závoj a další pravidla podrobení. Podívejme se nyní na neblaze proslulou burku. Závoj, který ženu zahaluje od hlavy až k patě, někdy včetně obličeje. Některé islámské ženy říkají, ve skutečnosti to po nás nikdo nevyžaduje. Jiné říkají přesný opak. V této záležitosti se Korán projevuje dualisticky. S jistotou víme, že Mohamed přinutil všechny své ženy, aby chodili zahalené. A všichni jeho lidé ho v tom následovali. Ačkoliv neexistuje žádné všeobecné přikázání, podle něhož by ženy měly nosit burku, z Mohamedovy suny víme, že jeho ženy i všechny ženy v jeho okolí burku nosily. To má na současný islám ohromný vliv. Ve svatém městě muslimů v Mekce začala hořet dívčí škola. Dívky se přirozeně snažily z budovy uniknout, byly však zahnány zpět do hořící budovy, protože neměly zahalený obličej a byly bez závoje. Zemřely, protože se náboženská policie rozhodla, že je lepší, aby dívky zahynuly, než aby na veřejnosti ukázaly svou tvář. Dalším aspektem islámu je polygamie. Korán se ohledně polygamie vyjadřuje jednoznačně. Muž má jednu, dvě, tři nebo čtyři manželky. Nepíše se však o tom, že by žena směla mít jednoho, dva, tři a nebo čtyři manžely. Další problematická záležitost v islámu je kamenování. Dá se diskutovat o tom, zda je ukamenování součástí islámu či nikoli. Můžeme si vzít za příklad Teherán, hlavní město Iránu, který se prohlašuje za Islámskou republiku. V roce 2008 byly dvě sestry, Zore a Azar Kabiri, usvědčeny z cizoložství. Byly odsouzeny k smrti ukamenováním, protože za cizoložství je v Iránu trest smrti. Nejprve byly odsouzeny za to, že měli nezákonný vztah s muži a dostali 99 ran bičem. Po nějaké době se opět ocitli před soudem a na základě stejných důkazů byli souzeny za cizoložství a odsouzeny k ukamenováním. A jaké byly použity důkazy? Jednalo se o videonahrávku, na které byly sestry zachyceny, jak mluví s nějakými muži, aniž by je doprovázel nějaký dospělý příslušník rodiny. Ten sám důvod, že si dvě ženy sami povídaly s dvěma muži, jim posloužil k zbičování a následně i ukamenování. Pokud jde o kamenování, chtěl bych zmínit jeden zajímavý detail. Šaria je v této věci velice technická,
a říká, že velikost kamenů by měla být zvolena tak, aby oběť nezabili okamžitě. Musí být dostatečně velké, aby ve větším množství oběť zabili. Smrt ukamenováním má být mučivá a má se na ní podílet celá komunita. Naše selhání. Teď se dostáváme k něčemu důležitému. Dosud jsme islám jen popisovali. Nyní je třeba mluvit o tom, jak na něj reagujeme, a to je ostudné. Počínaje 60. léty v Americe existuje politické hnutí feminismus, které říká, že by ženy a muži měli být před zákonem plně rovnoprávní. V této oblasti se nám podařilo dosáhnout ohromného pokroku. Co se však týká problematiky islámu, zůstávají káfirské ženy hanebně mlčet. Je to vidět například na tom, jak západní univerzity reagují na islám. Tiše mlčí. Univerzity by měly být místem, kde se diskutuje o problematických otázkách. Znáte ale nějaké oddělení genderových studií, kde by učili o právu šaria a postavení žen v islámu? Sociální pracovníci o bytí uvnitř islámských rodin žijících v Evropě neinformují. Celý systém se rozhodl odvrátit od této věci zrak. V Evropě a již i Americe začínají muslimské občanskoprávní organizace tvrdit, že by muslimové neměli spadat pod žádný aspekt západního rodinného práva, protože je naše rodinné právo založeno na neznalosti Alláhových zákonů. Proto by měly existovat dva druhy zákonů, jedny pro káfiry a druhé pro muslimy. Takže pokud se na pohotovosti objeví zbytá muslimská žena, neměli bychom volat policii. Nebo pokud si přeje vznést obvinění, mělo by to být u islámského soudu. A jak na to reagují západní ženy? Nechtějí být kulturně necitlivé, nechtějí být rasistické. Pokud islámská kultura chce být ženy, proč by se k tomu měli vyjadřovat? Naše všeobecná lidská práva končí u Mohamedových dveří. Islám disponuje precizní doktrínou, která se zabývá tím, jak se k ženám chovat. Pokud jsou ženy naživu, jako by měly menší hodnotu než muži. To je samo o sobě hrozné, ale ještě horší je to, že islámským ženám nepomáháme, protože se bojíme, že bychom tak islám urazili. Teď si uděláme minutovou pauzu a po ní budeme pokračovat další lekcí. Lekce 9. Otrokářství. Nemůžeme tvrdit, že známe historii otroctví, pokud se na otroctví nepodíváme v souvislosti s islámem. Otrokářství je v islámu součástí propracované doktríny a zaujímá v něm velmi důležité místo. Historicky tak bylo otrokářství s islámem spjato celý 1400 let a v Africe je provozováno dodnes. Mohamed byl otrokář a byl zapojen do všech aspektů obchodu s otroky. Není možné studovat počátky islámu a Mohamedův příběh, aniž by člověk narazil na otázku otrokářství. Někteří lidé si myslí, že k zotročování docházelo jen tehdy, když se běloši vylodili ve svých dřevěných lodích na pobřeží Afriky, vyrazili do lesů, pochytali otroky a přivezli je zpět do Ameriky, kde je prodali. Tohle se obecně považuje za dějiny otroctví v Americe. Něco pravdy na tom je, ale ani zdaleka to není historie světového otroctví, ani otroctví na americkém kontinentu. Abychom mohli studovat otroctví z celosvětového úhlu pohledu, musíme studovat islám, protože islám zotročoval všechny ostatní, Afričany, Evropany i Asiaty. Otrokářství v dnešní době. Na jedné univerzitě se konala přednáška křesťana Francise Bocka. Bylo to velmi zajímavé, protože Bock je osvobozený africký otrok. On a jeho sestra šli na trh, kde prodávali fazole,
když se na tažišti objevili muslimští džihadisté. Francise, jeho sestru a několik ostatních lidí zajali a donutili je s nimi odejít. Jeho sestru členové skupiny každou noc znásilňovali. Když došli do tábora džihadistů, nabídli je a prodali do otroctví. Když Francise přivedli do domu jeho nového pána, všichni členové rodiny si vzali hole a začali ho bít. Řekli mu, že odteď už nemá jméno. Od toho dne již Francis Bok neexistoval. Byl tu jenom Abd, černý otrok. Je zajímavé, že arabské slovo Abd je jenom jedním z přibližně 40 různých výrazů, které se v islámu používají pro otroky. To je velice pozoruhodné, protože v češtině máme jen jedno slovo – otrok. Položme si otázku, proč by arabština měla mít přes 40 různých výrazů pro otroka? Abd znamená černý otrok a Afričan. Zamysleme se nad tím na chvíli. Abd znamená jak černý otrok, tak Afričan. V těchto dvou významech se skrývá celá historie. Existuje také slovo pro bílého otroka – mamlůk. Dále existuje slovo pro hinduistického otroka. Možná si už začínáte uvědomovat, že se Arabové museli otrokářstvím dlouhou dobu intenzivně zabývat, protože jazyk se nemění ze dne na den. Trvá to dlouho, než v jazyce se nahromadí 40 výrazů pro otroky. Francis Bok žil se zvířaty ve stodole, na spaní mu tam dali slámu. Je zajímavé, že když se zeptáte muslimů na otrokářství, přiznají, že k tomu docházelo v minulosti, ale to už je dávno. A krom toho se muslimové k otrokům chovali velmi dobře. Tohle nejspíš k pánovi Francise Boka se nedoneslo, protože Francis musel spávat ve stodole se zvířaty. Snažil se utéct, ale chytili ho a zbyli. Mimochodem, jakmile utekl, připadl na něj v arabštině nový výraz. Arabština má slovo pro uprchlého mužského otroka. Má také slovo pro uprchlou ženskou otrokyni a uprchlého dětského otroka. Co se týče otroctví, má arabština velmi propracovaný slovník. Francis dál pracoval a pomýšlel na útěk. Trochu povyrostl a zesílil. Jednou konečně našel příležitost k útěku a vydal se sám na pochod. Tentokrát to nebyl nucený pochod do otroctví, ale pochod za svobodu. Dostal se do Egypta a později se mu podařilo odjet do Ameriky, kde spolupracuje s organizací The American Anti-Slavery Group, která sponzorovala jeho přednášku na univerzitě. Francise se jeden z posluchačů zeptal, kdo vás zajal? A on odpověděl, muslimové. Později se ho někdo zeptal, muslimové mohou reagovat velmi násilně, mohou tě zabít, když zjistí, co o nich říkáš. Nebojíš se o svůj život, když říkáš, že tě muslimové zajali a zotročili? Jeho odpověď byla pozoruhodná, řekl. Jsem teď svobodný, teď můžu zemřít, protože zemřu jako svobodný člověk. Zamyslete se nad tím. Zemřu jako svobodný člověk. O Francisi Bokovi se můžete dozvědět víc na internetu. Islám a otrokářství. Pojďme se blíže podívat na to, jakou roli v obchodu s otroky hráli bílí. Připluli v dřevěných lodích k africkému pobřeží, aby získali otroky? Ano. Nepokračovali ale do vnitrozemí, aby je zajali. Šli na trh s otroky, kde jich za velkoobchodní ceny nakoupili velké množství. Vyměnili si s otrokáři dodací listy, peníze a účty a odpluli s lodí plnou otroků, které koupili od muslimských překupníků. Muslimové obchodovali s otroky a chytali je v Africe už od dob Mohameda a bílí jen představovali nový trh. To je celé.
Muslimové zotročovali druhé již před érou bílého muže a když bílí sepsali zákon, který zrušil otroctví a obchod s otroky, muslimové se svým obchodem jednoduše pokračovali. Muslimové se zákony káfirů nenechají ovlivňovat. Víme, že Mohamed měl černé otroky. Píše se o tom v hadísech. Píše se o tom i v síře. Otrokářství tedy není v islámu ničím novým, naopak je v islámu ideálem. Dokonalý muslim je otrokem Aláha. Mohamed o něm říkal, že je Aláhův otrok. V islámu neexistuje svoboda. Všechno je předepsáno. Všechno, co potřebujete, je zaznamenáno a naplánováno a muslimové mají za úkol být Aláhovými otroky a následovat všechna pravidla, včetně Mohamedovy suny. Otrok je dokonalý muslim. Tato skutečnost se odráží i v jednom muslimském jméně – Abdullah, kde Abd znamená otrok a celé jméno pak znamená Aláhův otrok. Islám zotročil mnoho lidí, včetně Evropanů. Odhaduje se, že do otroctví bylo prodáno celkem 25 milionů Afričanů a víme, že byl zotročen přibližně milion Evropanů. Jediné anglické slovo pro otroka, slave, má stejný kořen jako slovo Slovan, anglicky slav. Muslimové z východní Evropy získali mnoho otroků a primárně se zaměřovali na etnickou skupinu Slovanů. Slovo otrok, slave, jsme tedy vytvořili na základě těchto ubohých Slovanů. Otroci měli různá využití podle toho, jaké byly rasy. Černoši byli často nasazováni na těžkou práci a často při ní umírali. Práce v saharských solných dolech byla pro černé otroky rozsudkem smrti. Běloši často dostávali odbornou a fyzicky méně náročnou práci. Mohli se dokonce stát velitelem armády. Nejvyšší cenu na mekánském trhu s otroky po celých 1400 let však vždy měla bílá žena. Texty ze středověkých islámských dokumentů ukazují, že muslimové vždy otevřeně diskutovali o tom, která rasa je vhodná pro který účel. Bílá žena byla například upřednostňována jako sexuální otrokyně a pokud si někdo bílou ženu nemohl dovolit, byla druhou nejlepší volbou etiopská žena, tehdy nazývaná habešská žena. Obchod s bílými ženami má na neštěstí původ u Mohameda. Mohamed měl různé otroky, ale jeho nejoblíbenější sexuální otrokyní byla bílá žena. Jmenovala se Miriam a byla to koptská křesťanka. Protože Mohamedova suna určuje způsob chování, znamená to, že muslimové, kteří si přejí mít sexuální otrokyně, by se měli přednostně rozhodovat pro bílé ženy. Takže bílé ženy to mají v Mohamedově suně špatné. Existuje jeden zvláštní druh otroka zmiňovaný v islámu – eunuch. Obecně se jednalo o černé muže, u nichž byly zcela odstraněny sexuální orgány. Eunuchové jsou v Koránu zmiňováni, protože je jim dovoleno vidět ženu svého pána bez závoje. Korán o otroctví mluví zcela jasně. Vlastnit otroky je žádoucí a existuje jen jediné omezení – nelze zotročit muslima. Zotročeni mohou být jen káfiři a ubohý Francis Bok je křesťan, tedy káfir. Realita islámského otrokářství. Francis utíkal, aby se mohl stát svobodným mužem, ale svého břemene by se mohl zbavit i tím, kdyby se rozhodl stát Aláhovým otrokem, Aláha, muslimem. Podle pravidel islámského otrokářství je správné osvobozovat otroky, protože to přináší zásluhy u Aláha. Káfirští otroci se ale neosvobozují. Francis tedy mohl teoreticky konvertovat k islámu a být osvobozen tímto způsobem. Francis Bok ale chtěl zůstat křesťanem. Nechtěl se stát muslimem, takže byl nucen zvolit jedinou cestu, která pro něj existovala,
a sice útěk. Celá historie otrokářství se na žádné univerzitě ve Spojených státech nevyučuje. Stejně tak není lehké najít knihy, které by popisovaly roli islámu ve světovém otrokářství. Jediná přípustná historie otrokářství je 200 let historie bílých lidí. Byli to ale právě bílí, kdo se nejvíce zasadili o to, aby byl mezinárodní obchod s otroky zrušen. Britská armáda měla rozkaz zadržet každou otrokářskou loď. To ovšem nezastavilo islámské zotročování Afričanů. Z 25 milionů otroků, kteří byli zajati v Africe, jich bylo 11 milionů prodáno na americkém kontinentě. Zbylých 14 milionů bylo prodáno v západní a severní Africe, kde vládl islám, a v Asii. Otrokářství mělo jeden hrozný vedlejší účinek. Na každého zajatého otroka připadalo několik lidí, kteří museli zemřít. Například rodiče Francise Boka byli zabiti. Otrokáři přišli s vojskem a zabili všechny, kteří bránili svůj kmen. Jakmile otrokáři všechny obránce pozabíjeli, zajali nejlepší z přeživších, starce, nemocné a malé děti nechali na místě, protože by nezvládli nucený pochod, který ihned po zajetí následoval. Odhady počtů obětí spjatých se zajetím jednoho otroka se liší. Někteří lidé, kteří cestovali do Afriky v dobách nejvyšší otrokářské aktivity, říkají, že na každého zajatého otroka muselo zemřít až 10 lidí. Jiní uvádějí, že to bylo jen 5 lidí. Když se přikloníme k nižšímu z odhadů, vidíme, že během uplynulých 1400 let až do dnes zemřelo více než 100 milionů Afričanů. Přesněji 125 milionů. Počítáme-li celkových 25 milionů zajatých otroků. O těchto číslech se nikde nemluví. Mohamed a jeho otroci. Pojďme se nyní podívat na Mohamedovu roli v otrokářství. Měl otroky ve své rodině. Jeho první žena Chadidža vlastnila otroky. Ve skutečnosti byl jedním z prvních Mohamedových konvertitů černý otrok a sám Mohamed vlastnil černé otroky. Mohamed byl do otrokářství pořádně zapletený. Otrokářství bylo ve skutečnosti jedním z hlavních zdrojů financování jeho džihádu. Byl zapojen do zabíjení mužských káfirů, jejich ženy a děti se pak staly otroky. Vysílal džihádisty na otrokářské výpravy. Dával otroky jako dary. Vlastnil různé druhy otroků, mužské, ženské, černé. Svým společníkům, mužům, kteří byli hlavními důstojníky jeho vojska, půjčoval sexuální otrokyně. Když druzí byli otroky, přihlížel a modlil se. Po bitvách si užíval nuceného sexu s otrokyněmi. Dělal z lidí otroky a obchodoval s nimi ve velkém měřítku, aby získal peníze na džihád. Jedna z jeho oblíbených sexuálních partnerek byla otrokyně, která mu porodila syna. Dostával otroky jako dary od jiných panovníků, jeho kazatelnu postavil otrok. Někteří z jeho kuchařů byli otroci. Jeho lékař byl otrok. Jeho krejčí také. Prohlásil, že modlitby otroka, který uteče od svého pána, nebudou vyslyšeny. Toto však nefungovalo v případě Francise Boka, který se z otroctví vymanil. Jeho modlitby byly vyslyšeny, protože se modlil, aby získal svobodu. Je zajímavé, jak otrokářství zapadá do dvou základních principů islámu, jimiž jsou podrobení a dualismus. Podrobení sem zapadá, protože kdo je více podřízený než otrok? A dualismus tím, že islámská doktrína pro otroky vytváří zvláštní právní a etickou kategorii. Není divu, že byl i islám vždy zapojen do otroctví, protože Alláh má rád otroky a chce, aby muslimové zotročovali ostatní. Když budou v otroctví dostatečně dlouho, konvertují k islámu, když ne, tak konvertují jejich děti.
Korán a islám pohlíží na otrokářství jako na velmi dobrou věc. Teď si říkáte, když je to psáno v Koránu, proč k zotročování nedochází i dnes? Muslimové ale zotročují lidi i v současnosti. Se ženami, které přicházejí do Saúdské Arábie z Filipín, se jedná jako s otroky. Berou jim pasy a oni se už nesmějí vrátit domů. Islám byl vždy zapojen do obchodu s otroky. Píše se o tom v Koránu i v Suně a jediný důvod, proč již muslimové nezotročují tak veřejně, je, že nejsou vojensky dost silní. Otrokářství ale nelze z islámské doktriny odstranit, protože na rozdíl od naší ústavy je islámská doktrina věčná, je trvalá a navždy neměnná. Afrika. Když David Livingstone cestoval po Africe, viděl obchod s otroky na vlastní oči. Tvrdil, že pádla lodi, na které se plavil, často narážela na otroky, kteří se utopili v řece, nebo na těla těch, kteří byli během zotročování zabiti. Popisoval podivnou nemoc otroků, o kterému vyprávěli jejich páni. Nejpodivnější nemoc, se kterou jsem se v této zemi setkal, je zřejmě zlomené srdce. A tato nemoc napadá káfiry, kteří byli zajati a zotročeni. Mluvil jsem s mnoha lidmi, kteří na tuto nemoc později zemřeli, a ti popisovali bolest u srdce a pokládali si na ono místo ruku. Někteří otrokáři se divili, že tito lidé umírali, i když měli dostatek jídla a nemuseli pracovat. Opravdu to vypadalo, že mají zlomená srdce. Dlouho se bavil s otrokáři o jejich činnosti a tito muslimové mu říkali, že jejich záměr přichytání otroků je vlastnit tyto lidi a donutit je konvertovat k islámu. Tato svědectví jsou velmi smutná, avšak nejsmutnější na dějinách islámu a otrokářství je to, že se o nich neučí. Na našich univerzitách se o celé věci mlčí. Neučí se ani o tom, kolik bílých bylo zotročeno a kolik hinduistů bylo prodáno do otroctví. Nestačí, že otrokářství je naší minulostí. Musíme celé dějiny otrokářství vyučovat na našich školách a univerzitách. Jen pak budeme schopni tuto děsivou historii beze zbytku pochopit. Každý muslim je Alláhovým otrokem. Otrokářství je temným tajemstvím islámu. Islám zotročil Evropany, Afričany a Asiaty. Západní intelektuálové, včetně černých, jsou rozhodnuti maskovat zločiny islámu proti lidskosti. Čas pro studium politického islámu byl vyčerpán. Příště si probereme další tři lekce. Těmi budou etika, podrobení a dualismus a slzy džihádu. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se s vámi loučí Ivan Votava. Setkáme se zase za týden v obvyklý čas. Do té doby vám přeji příjemné dny.